Krásný den. Se podívám, jestli vysílám. Tak, jsem tady. Tak já vás zdravím. Já vás tady zdravím na stránce Jsem sama sebou. Chviličku počkám, než se připojíte, protože věřím, že někteří z vás se připojí a že budete mít prostor na toto vysílání, takže já vás tímto zdravím, vítám, ještě chviličku počkám. Mezitím mi prosím napište, jestli po technické stránce všechno v pořádku, jestli mě vidíte, slyšíte. Z mojí stránky by mělo být všechno v pohodě, tak mi napište prosím, jestli i vy mě vidíte, slyšíte. Skvělý, Miri, ahojky, já tě zdravím, ahoj. Tak fajn, skvělý, všecko v pořádku, super, děkuju. Zdravím ostatní ženy, také vás prosím o technické věci, jestli je všecko i na vaší straně v pořádku, jestli mě jde dobře vidět, slyšet, tak pojďte mi to napsat. Tak já vás tímto zdravím a já se ze začátku určitě představím, kteří mě neznáte a vidíte mě poprvé. Tak mé jméno je Žaneta Prejdová a 9 let se zabývám karmickou numerologií, rodovými vlivy na náš život skrze datum narození, protože víte, nikdo jsme se tady nenarodili náhodně a naše datum narození je náš kód osobnosti, kód životní cesty a kód našeho takzvaného osudu. V našem datu narození máme veškeré naše podvědomí a na čem máme pracovat, aby se nám v životě dařilo. A také je tam i spousta informací, proč se nám v tom životě právě nedaří. Takže mě už 9 let zajímají osudy lidí a z logického pohledu právě z těch čísel jim ukazuji nebo jim říkám, proč se jim určité věci v životě dějí a jak podpořit svůj život tak, aby se mi začalo dařit. Tak dělám i zároveň terapie s lidmi, kdy přenastavujeme podvědomé vzorce a právě léčíme ty rodové vlivy, které nám brání v tom, abychom žili ten naplněný život ve všech oblastech našeho života. Tak jo, tak napište mi, jestli mě jde dobře slyšet, vidět, také i ostatní. No a vrhneme se na to dnešní vysílání. Tak, jak si správně přát a jak hlavně manifestace nefunguje. Já vůbec jsem netušila, že tady toto vysílání opět budu nahrávat, ale přišel takový impuls jedné ženy, která vlastně mi tady zareagovala na rituál splněných přání. Tak a já vám to hnedka řeknu. A i odpovím tady Petře Šmadel, že to je moje, nebo Schmadel, že to je moje stránka a že si tady můžu mít keci, jaké chci. Takže pokud vás to tady dráždí, tak vám jenom mávám a můžete odejít. Tak. To je totiž můj prostor a já si ve svém prostoru můžu dělat, co chci. Tak, jdeme tady na tuto otázku. Nebo není to otázka, ale já bych ráda na ní zareagovala. Vzhledem k tomu, že jsem tady dávala včera nebo předevčírem pozvánku na rituál splněných přání, tak jsem vám tady psala, že vlastně v tomto roce si můžete naplnit své sny nebo vaše vize, nějaké přání, něco, po čem toužíte, protože tím, že vlastně jsem karmický numerolog a energie 8 v tomto roce nám velice může vlastně podpořit v té naší manifestaci, tak jsem vás pozvala na tento rituál, protože na tom rituálu se budu koukat i do vašeho data narození, v čem si vlastně bráníte, aby k vám přišlo to a to. Nedávno jsem se bavila s jednou svojí kamarádkou, dělá úžasné masáže, je z Mladé Boleslavi a ona mi říká, protože jsme se viděli nebo seznámili jsme se před rokem, kdy jsem byla na
5denní transformační cestě, kdy jsem léčila rodovou linii, tak jsme se tam seznámili a teďka jsme v kontaktu, protože přijede tady kousek ode mě na jeden celoroční kurz, takže jsme se takhle jako domluvili na určitých věcech. A tak se jí ptám, a jak se ti daří a jestli už máš partnera a podobně. A ona mi říká, no, Žany, představ si, že prostě ten partner stále není a já nevím, kde dělám chybu. A o tom si budeme i povídat vlastně na rituálu splněných přání. Protože, víte, ono to my si vědomě něco přejeme. Jo? Každý z vás určitě máte nějaké přání. Někdo si přejete přitáhnout muže do svého života nebo narovnat partnerský vztah. Vidíte, že ten vztah prostě je nějaký nemocný, tak si přejete, ať se to zlepší mezi váma. Nebo si přejete prostě nějakou novou práci, nebo ať vám klape podnikání, ať máte klienty, ať máte objednávky. Nebo si přejete prostě otěhotnět holky, že jo? Nebo prostě rodinu, muže, No, každý něco prostě si přejeme. Ale když třeba pracujete na svých vizích, na svých přáních, děláte si nástěnky vizí, máte to tady vždycky každý rok, v lednu si uděláte nástěnku vizi, nějaký vision board a prostě uběhne rok, 2 a nic. Samozřejmě, že z vlastní zkušenosti vám mohu říci, že čím vyšší přání máte, čím vyšší cíle máte, tak to samozřejmě stojí nějaké úsilí, nějaký čas, než si to do své reality zhmotníte. Ale pak jsou určité věci, které jsou pro vás třeba velice důležité v tom životě. A to může být příklad, abyste se uzdravili, protože máte nějakou nemoc. A nemusí to být nic zákeřného, chtěla jsem říct chrán Bůh, ale může to být prostě jakákoliv nemoc, nebo prostě to je jedno, jste sami a už toužíte po partnerském vztahu a prostě už ta samota vás ničí a podobně. A je něco, co prostě, víte, ono, když je tam nějaké přání, po kterém toužíte strašně moc, tak je tam energie lpění. A to je přesně to, co vám jako blokuje, aby vám to přišlo. Aby vlastně se to protlo v té vaší realitě. Jo? Protože my, když na něčem lpíme, a taky to vidím hodně u žen třeba, které chtějí podnikat, a oni si prostě, nebo žijou v takové určité iluzi, ale já jsem byla taky taková, jo, takže proto tak říkám, že prostě když začneme podnikat, tak všechno půjde hned, jo, hned se bude dařit, hned pofičí peníze, budeme mít plno klientů, zákazníků a jede to. No samozřejmě, realita vás vrátí zpátky na zem a není to tak. Není to tak, protože než se k něčemu dopracujeme, tak prostě to chce po nás určitou trpělivost, vytrvalost, víru v sebe sama a nelpět na určitých věcech, na kterých prostě třeba lpíme. A hodně se nám třeba to lpění stává v těch vztazích, kdy třeba, dejme tomu, fakt si přejeme, aby jsme si našli nějaký vztah a my jezdíme, hledáme, koukáme, nebo prostě furt afirmujeme, furt vizualizujeme a furt jsme v té energii prostě toho držím to a už ať se to prostě lpím na tom, už ať se to tam protne, jo. A pak ve finále prostě uběhne rok a vy se díváte na to nástěnku vizi, ano, zase se to nesplnilo, tak prostě nevím, kde dělám chybu. A většinou je to v tom, ale já to jednak teda vidím i v datu narození, kde člověk dělá chybu při manifestaci, jo. A většinou je to ta chyba v tom, že vlastně člověk na tom hodně lpí a nechce to pustit. A zároveň není to jenom o tom lpění, protože jsem měla klientku, která třeba fakt jako afirmovala, vizualizovala, ale ne ten vztah přijít. A pak, když jsem ji zavedla do podvědomí, tak vlastně ona na podvědomé úrovni byla nastavená, že nechce muže, že nechce partnera. Hlava jí řekla, chci chlapa, chci vztah. Ale podvědomí jí řeklo, ne, protože když budeš mít toho chlapa, tak on ti vezme zase tu svobodu.
protože ona tenkrát vlastně v minulosti si prošla karmickými vztahy, které pro ní byly velice bolestivé, vztahy, které jí brali její svobodu. Jo? A ona tady to se hluboko vepsalo do jejího podvědomí a ona na základě toho, i když si udělala nastínku vizi, vizualizovala, afirmovala, tak stejnak ne ten chlap přijít. Takže někdy je to, nebo většinou, když se nám přání neplní, tak je to i proto, že se to někde blokujeme na podvědomé úrovni, že někde máme nějakou zkušenost, se kterou jsme se v minulosti potkali, nebyla pro nás příjemná, byla právě pro nás náročná a my jsme se díky tomuto uzavřeli. Jo? Rozumíte? Zkuste, napište mi, jestli tomu rozumíte, co vám říkám. A jestli se chcete k tomuto na něco zeptat, tak se ptejte, dokud jsem připojená. Takže, ať už je to vztah, nebo jakékoliv vaše přání, prosím vás, jestliže se vám neplní, tak to není jenom z důvodu toho, že já nevím, jste smoláři, nebo že nemáte štěstí, že všichni chlapi nebo všechny ženy krásné, úžasné jsou zadané a prostě je to tady vybráno. Není to tak, ale je to tak, že vlastně někde si tu manifestaci blokujete. Někde. A nemusí to být na vědomé úrovni, protože na vědomé úrovni vy děláte všechny ideální kroky, které máte dělat, kde jste se jako i dozvěděli, ať už v knihách, nebo z různých videí, nebo ze seminářů, ale někde něco máte bloklého a tam vás to dál prostě nepustí a proto ještě nemáte dneska to, co chcete. Takže já vás tímto srdečně zvu na rituál splněných přání, kde budete odblokovávat právě ty bloky na té podvědomé úrovni, které vám brání v té vaší manifestaci a které vám pomůžou k tomu, abyste se té hojnosti otevřeli, ať už hojnosti vztahu, hojnosti peněz, hojnosti podnikání nebo čehokoliv, po čem toužíte. To už bych, klidně mi aj tady napište, tady pod video, co si přejete, jaké je to vaše přání. Ale já se vrátím zpátky k tomu příspěvku, který jsem dávala tady na stránky, kdy jsem psala právě o tom rituálu. A jedna žena mi napsala, já moc prosím Boha, ať mi dohodne vztah tady s určitým člověkem. Prosím vás, takhle to nefunguje. Nebo respektive takhle, dívejte. Jo. Je důležité si uvědomit, že my nejsme odděleni od Boha. Ten Bůh nás stvořil, ta energie, ten vesmír, prostě energy nás stvořila. Něco vyššího nás stvořilo a je to v nás. Ten Bůh jste vy. Ta energie jste vy, to není nic odděleného. Jo? I když máme tendenci samozřejmě, Bože, prosím tě, pomož mi, jo, v této situaci. Ale takhle to nefunguje. Není to nic odděleného. To je v nás. A aby jsme si do života přitáhli to, co chceme, tak my potřebujeme se s tím stotožnit, s tím naším přáním. My potřebujeme se na to naše přání naladit. My potřebujeme už teďka, i když to není ve fyzické realitě, si představovat, že už to žijeme, že už to máme, že už je to v naší realitě a my se z toho radujeme a potřebujeme se do toho procítit, nacítit. A celým svým srdcem vlastně se naladit na to, že vlastně už to je v té naší hmotě. Pakliže ale jsme v energii nedostatku, v energii zoufalství, v energii, to stačí, že jo, tak prostě naše přání se neprotne. Protože my vyzařujeme energii, která zase pěkně odrazuje to, aby to k nám přišlo. Prosím vás. Další věc je, aby se vaše přání plnila, vy se potřebujete v životě cítit dobře. Vy potřebujete mít energii lásky v sobě, energii plynutí, energii odevzdání,
energii důvěry. Ale zároveň já jsem v té lásce, já jsem v té radosti, já si užívám život, dávám si pozor, jak mluvím, protože i slova mají energii. A co říkám, to se mi vrací zpátky. Na co myslím, to si přitahuji. Takže jestliže já nežiji v té energii lásky a furt remcám a furt si na něco stěžuju a mezi přáteli se bavím, kámoška přijde, tak co, Moni, už máš chlapa? No, ještě nemám a žádní dobří chlapy nejsou a když už někdo přijde, tak je to samý hajzlík a tak dále. Tak a přitom si afirmuju, vizualizuju a mám vision board, tak takhle to nefunguje. Takhle se vám to přání nesplní. Protože vy na jednu stránku, vy si něco přejete, ale na druhou stránku si vlastně stěžujete a zabíjíte tím to, aby vlastně na co jste se nastavili, aby k vám přišlo. Takže vy se musíte zákonitě zaměřit, musíte v uvozovkách, zákonitě i zaměřit na to, jak přemýšlíte, co vyslovujete a jestli už jste se stotožnili s tím vaším přáním, jestli už jste se naladili na tu jeho energii, že vlastně to, po čem toužím, to, co si přeji, to, co jsem si vizualizovala, jestli už s tím žiju a už vlastně už žiju v té důvěře a jenom trpělivě čekám a běžně si normálně žiju svůj vlastní život, tak jak doteď, tak v tu chvíli děláte ty maximální kroky k tomu, aby se to protlo do vaší reality. Maximální kroky. A jestli tady toto všechno děláte a i přesto se to ještě neprotlo, tak se ptejte, nebo může to být právě na té úrovni podvědomé, kde vlastně já si něčím ještě bráním. Já tam prostě ještě někde ještě nedůvěřuju, že by se to mohlo vlastně to přání splnit. Jo? Protože, jak říkám, já si můžu vlastně přát něco, já se můžu ladit, ale jestli někde trošku o tom pochybuju, že se to protne, tak bohužel vy tím vysíláte více energii toho nedostatku, než toho dostatku. A proto se to taky neprotne. Takže my potřebujeme, nebo vy potřebujete, nebo ty potřebuješ se sladit energeticky s tím daným přáním a cokoliv, co ti tam brání v tom jeho nenaplnění, ty tvoje strachy nebo nedůvěra, tak vlastně je potřeba odstranit, odblokovat, abych já se stala tím silným rezonátorem, aby se mi otevřelo to srdce a vlastně mohlo se mi to tam přitáhnout. Mohla jsem si to zhmotnit do své reality. Jo? Napište mi, jestli tomu rozumíte, co vám tady říkám. A ještě bych se teda chtěla vrátit k té zprávičce, co tady paní napsala. Já moc prosím Boha, ať mi dohodne vztah s JR. Dívejte, jsou určité věci, které jsou mezi nebem a zemí a jestliže někdo k vám do toho života patří, tak tam prostě bude. Nic nejde násilím, nic nejde prostě ani, můžete vizualizovat, můžete přitahovat, ten člověk vám přijde. Můžete si přitáhnout i konkrétní osobu. Samozřejmě, že můžete, ale jestliže ten člověk nepatří do vašeho života, tak on z něho zdrhne. Prostě zdrhne, on uteče, on tam nezůstane dlouhodobě. Protože víte, ty vztahy, to je trošičku taková tenká hranice v té vizualizaci a pozorovala jsem to několik let a stále pozoruju, že když si chceme, takhle, úplně nejlepší je, abyste tady toto nechali na té vyšší síle. Jo, to se týká fakt partnerských vztahů. Protože vy si kolikrát můžete myslet, že jenom tady ten člověk je pro mě ten nejlepší a já ho miluju a já bez něho nemůžu žít.
Ale on právě ten člověk, ba naopak, jestliže to nejde lehce, jestliže ten člověk nepřichází lehce do vašeho života, to znamená jakoby do toho vztahu, jo, tak je tady problém. Je tady něco, co by nefungovalo, co by mohlo být zas karmické, zas by vás to někde mohlo po letech bolet, mohli byste se v tom vztahu prostě trápit. Takže tady ty věci radši nechte být, nechte volně plynout a jenom tam vysílejte energii, ať ke mně přijde to nejlepší pro mě. Jo, to je to nejlepší, co můžete udělat. Ale nedoporučuji upřímně se zaměřovat konkrétně na danou osobu, protože říkám, to, co nejde lehce a snadno, není vaše cesta a i když si můžete toho člověka přitáhnout, tak byste v tom vztahu nebyli šťastné. A to, co jde lehce a snadno, a to, co nebo může jít lehce a snadno, je, když tomu tu lehkost dáte. A to je to, kdy vlastně to odevzdáte tomu vesmíru a necháte tu energii volně proudit. Ať vám ten vesmír pošle člověka toho nejlepšího pro vás. A tím uděláte to nejlepší, protože pro vás opravdu přijde ten nejlepší člověk pro vás. Tak dámy, píšete tady, klidně mi napište, jestli se chcete na něco zeptat a jestli hlavně rozumíte tomu, co já tady říkám. Tak. A jestli nemáte otázky, jestli se nepotřebujete na nic zeptat a jenom posloucháte, tak je to v pořádku, že jo? Někdy nemusíme se furt jenom na něco ptát. Každopádně já vás tímto ale srdečně zvu na rituál splněných přání, takže jestliže chcete pod mým vedením živým, ale i onlineovým, se naladit na vaše přání, chcete proniknout do tajů manifestace, tak vás ráda tímto procesem provedu, protože půjdeme do hloubek. Samozřejmě, že vám řeknu i z pohledu vašeho data narození, kde si bráníte právě tomu, aby to přání se zhmotnilo, protože podvědomé bloky nám prostě opravdu nás blokují v té manifestaci. Jo, já to všechno mám vypozorované na svém vlastním životě, takže vím, o čem mluvím. Ale jakmile něco prostě pustíte, propustíte, uvolníte, tak potom může přijít to právě pro vás. Potom může přijít i to, po čem vy toužíte. Takže já vás tímto rituálem moc ráda provedu. Jestli cítíte, že je to pro vás, tak jste srdečně zvány. Máte tady odkaz nad tímto videem, můžeme se vidět ať už online formou, teďka ve čtvrtek, anebo v pátek v Opavě. Těším se na vás a vidím tady nějakou zprávičku. Tak, nechat plynout vztah. Je zadaný, ale jak dlouho čekat, zda se rozvede. Už mi není 20. No, tak tady bych mohla o tom mluvit další hodiny, což nebudu. Každopádně žijte si svůj vlastní život a nečekejte. Protože toto jako docela dost často řeším se ženami, s klientkami, které prostě se zamilují do ženatého muže, který teda některý má odvahu říct, že je šťastný, ale i přesto má milenku. Ale zas takových jako není dost, jo. Spíše jsou tady ti muži, kteří říkají, že jsou nešťastní a proto mají ty milenky. Ale prosím vás, jako stůjme pevně nohama na zemi. Nežijme v té iluzi naivní, že prostě vy nevíte přesně, jak to ten muž má. A já už jako takovým kecům, protože fakt jako pracuju se ženami dost dlouho už a vyslechla jsem si už tolik příběhů, že vlastně v tomhletom už jako opravdu mám na to svůj vlastní názor. A tam, kde to, znova to zopakuju, tam, kde to nejde lehce, tak tam to není zdravé. A jestliže, protože se i děje samozřejmě to, kdy ten muž se zamiluje a opravdu odejde z toho vztahu, jo, za tou druhou ženou. To se jako i děje, ale děje se to strašně málo. A i mám vypozorované, že muž, který nestojí ve své síle
a je více v takové té citlivější energii, tak nemá ty koule odejít z toho původního vztahu. A protože tam prostě cítí nějakou stabilitu, i když v tom vztahu není šťastný, ale on tam může třeba zůstávat kvůli těch dětí, jo. A pak jsou tady takoví ti muži, kteří jsou spíše takoví ti jako chlapi, ti, co jsou zase více, třeba mají více toho mužského, té mužské energie a ti jako dokážou udělat nějaký, ale neříkám, že jenom ti, jako ono to umí jako udělat i ten citlivější muž, ale tam už by museli asi fakt hodně přetít jako nějaký pohárek prostě toho těch, no jak se tomu říká, holky, prostě když to tam přeteče a už prostě bohná jde, že fakt jako by musel být v tak šíleném vztahu, kde už by to jako sám psychicky neunesl, tak odchází, ale jako my ženy to máme jinak, jo, my když se zamilujeme, zbalíme kufry, pálíme za sebou mosty a jdem, ale ti muži to prostě mají jinak. Oni to takhle rychle neukončují, oni to takhle nemají, tak jak to máme my. A tam je důležité se opravdu jako si nalít takový ten čistý pohárek a fakt se na rovinu i zeptat toho muže, jak to se mnou myslí, protože přesně jak tady Hani píšete, není vám 20 a prostě nemůžete čekat dalších 10 let na jednoho muže, který se teda snad někdy rozhodne z toho vztahu odejít, jo. A nedávno jsem měla jednu ženu, která takhle už 8 let funguje, kdy muž je v tom vztahu, je v něm sice nešťastný, jak ji vykládá, ale prostě nemá ty koule odejít z toho vztahu. A už je to 8 let. A ona 8 let trpí a bolí to, protože ho nemá u sebe. Takže tam potom teďka vlastně jsme už domluvené na terapii, protože už je to něco, co jí nechce pustit. Už je to v takové fázi, kdy vlastně ona už je i zoufalá a už prostě je strašně zamilovaná, ale vidí, že to prostě nikam nevede, že je to furt těch 8 let ve stejné fázi. Taky je to žena, která má letos 50. Holky, takže je to, víte, jestliže třeba jste v manželství, přijde vám do toho vztahu milenec. Já ty nevěry Ježišmarja, dneska normálně koktám. Já ty nevěry nezavrhuji, jak se tomu říká zase to slovo. Prostě pomožte mi, prosím vás, jestli víte. Nechci říct, že proti ním nic nemám, já to chci říct jinak. Ale v tom slova smyslu, jakoby, jo. Věřím, že mi pochopíte. Neodsuzuju, ano, takhle. Děkuju, Hani. Takhle, ano. Děkuju, holky. Já ty nevěry neodsuzuju, protože nevěra přichází v době, kdy ten vztah je nemocný. Kdy ten vztah prostě opravdu partneři co si budem? Dneska dokážeme strašně rychle pozornost upnout na něco jiného a vztah, pokud se nezalívá, tak vadne. A pak, když prostě opravdu se nestaráme jenom o ty děti a jenom o tu práci a zalíváme i pravidelně ten vztah, tak to může být v pohodě a ta nevěra prostě do toho vztahu nepřijde. Ale většinou my se prostě někde zaměříme na ty děti, na tu práci a třeba ten vztah už se stává samozřejmostí, jo, a tam se to nezalívá a pak přijde něco, protože jeden z těch partnerů furt má nějaké potřeby, ale ten druhý to neslyší a pak přijde nevěra a ten druhý na to jako kývne, protože vlastně to, co vyžaduje v tom vztahu nemá a tak dlouho se doprošuje, že to vlastně furt nemá a jednou i tomu člověku ta trpělivost dojde, no tak hod prostě se stane. Takže já to neodsuzuju, protože vím, jaká je to tenká hranice toho, když prostě se přestane někde zaměřovat pozornost. Je to úplně logické. Logické to je. Když někde nezaměřuješ pozornost, tam to vadne. Když se zaměříš na práci
a nebudeš se zaměřovat na své děti a bude se na ně zaměřovat třeba tvůj partner, tak ty děti budou milovat více toho partnera, ne tebe, protože ty jsi zaměřená někde jinde. Jo, chápete? Nebo když se zaměříš hodně na partnerský, nebo když se zaměříš na vztah, zaměříš se na děti, ale tu práci taky jsou tady i ženy, že jo, které prostě třeba jsou zaměřené na rodiny, na vztah, práci taky nějakým způsobem odvádí většinou, ale třeba neodvádí úplně to, co je baví a naplňuje, ale jsou zaměřené zase na tu rodinu a mají krásnou rodinu. Jo? A ta práce sice taky nějakým způsobem vykonávají, ale nejsou třeba pracovně zaměřené, ale jsou zaměřené zase na vztahy. A zase to vidím všechno v tom datum narození, kdo je na co jako nejvíc zaměřený a kdo si hlavně potřebuje dávat pozor na to, kde směřovat tu pozornost, aby se něco nestalo, jo? Třeba, aby se mi nerozpadla ta rodina, nebo abych se nedostala do nějakých finančních potíží a podobně, jo? No, každopádně to jsem zase se někde jinde, což nechci, vrátím se zpátky. Takže je to všecko tenká hranice, ale někdy i ta nevěra přichází proto, aby jsme odešli z něčeho, v čem nejsme už dlouhodobě šťastné, což je taky normální jev, když to tak chodí. A pak, když na tom nechceme dál pracovat, na tom vztahu a už to pro nás nic neznamená, tak odcházíme. Ale pozor, ten milenec pouze přichází jako převozník. Nemusí to tak být vždycky, protože i tady tyto věci pozoruju. Ale prostě já už na tady toto jsem trošičku jakoby háklivější, co se týká toho, že ten muž je ženatý a má mě, které mi říká, že mi strašně miluje, ale furt je se svojí manželkou. Takže tam si zkuste nalít čistého vína opravdu s tím mužem a ať vám na rovinu řekne, jak to má, protože prostě ano, roky ubíhají a může přijít úplně jiný muž, který ocení vaši energii, který ocení vaši osobnost ženy a se kterým můžete plynout v tom životě. Jo? Takže někdy nám opravdu i ten milenecký vztah přichází proto, aby jsme ukončili něco, co už nefunguje dlouhodobě. Já se s váma tímto loučím a ano, i tím rituálem můžete spoustu věcí ovlivnit, na který vás tady zvu, ale kolem těch partnerských vztahů bych byla velice opatrná. A to fakt říkám upřímně. Radši bych se tam zaměřovala, pokud někdo z vás tady taky řešíte ten vztah, tak bych se radši zaměřovala všeobecně. Jo? Žiji v nádherném partnerském vztahu, ve kterém jsem šťastná, i partner je šťastný se mnou. Jo? A už bych tam měla prostě, což tím rituálem vás provedu v ten čtvrtek nebo v Opavě, v pátek. A už tam budete vlastně směřovat pozornost úplně jinak, než prostě... Ano, mám ženy, které si nedají pokoj a jedou prostě, konkrétní osoba a jedou. No a taky znám ženy, kterým se to fakt jako splnilo, ale nebyly v těch vztazích šťastné. Stejně nakonec to byl karmický vztah a z toho vztahu ve finále odešli a byla to nějaká přechodná stanice pouze a pak přišla střízněná duše. Mirka, krásný den přeji, vše, co jste řekla, je podle mých zkušeností, tak děkuji. Děkuji, Miri, že i vy tady píšete, že jste ukázala, nebo jste tady napsala svoji vlastní zkušenost, protože my ženy to potřebujeme prostě slyšet. Máme potřebu si 1000krát nabít hubou s prominutím a ta pravda bolí prostě, to víme. Bolí to, ale prostě je potřeba si stoupnout pevně nohama na zem a nežít jenom v té iluzi. A o tom bych vám mohla dlouhé hodiny povyprávět, jak se stavím stále já, jak se to stále učím, jak s touto energií pracuji a tak dále. Tak jo,
Mějte se moc hezky, já vám děkuji za vaši pozornost, netušila jsem teda, že to bude tak dlouhé, no, takže už končím. Ať se vám daří a budu se popřípadě na vás těšit ve čtvrtek na rituálu splněných přání, ať už online, anebo v pátek v Opavě. Já tady ještě Pavla píše, já si přitáhla vždycky chlapa, jakého jsem chtěla a nedopadlo to. Teď mám manžela, kterého jsem tolik nechtěla, ale jsem spokojená, šťastná teď. Pavli, děkuji i za tvoji vlastně zkušenost, protože ti mohu říct, že já jsem to velice podobně. Velice podobně a dámy, téma zpřízněných duší si dáme zase někdy příště. Mějte se krásně. Ahoj.